A nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Monika Bentabetová. Monika Bentabetová je rodačka z Moravy, že jo? Ano. Maminka byla Češka, ano. Tatínek byl Sudánec. Ano. Žila tady do roku asi 97-8. Ano. Pak odešla, protože to bylo takový hnusný období. Takový zvláštní. No ne, tak byli tam jaksi... Tak vy jste žila v Brně nebo kolem Brna? Já jsem žila vlastně na jižní Moravě v Lisicích. Ale narodila jsem se, jsem rodačka z Brna. Z Brna. Mm-hmm. No, tak to bylo takový hnusný období. Takže vy jste odešla do Itálie, že měla jste malý dítě. Ano. A tam jste vystudovala? Já jsem studovala už v Čechách, ale udělala jsem si nějaké nástavby. A co jste tam vystudovala? Tam jsem studovala zubní asistentku, zubní asistent. Pak nějaký marketing, nějaký nástavby, různé kurzy. A pořád jsem jenom studovala. Studovala, ale nakonec jste skončila u coachingu vlastně, který stojí na numerologii. Ano. Jo? Mm-hmm. To je prosím vás ale zajímavý. To je coach, já jsem taky, jo, coach. Nad tím nepochybuji, no. Za ty roky. No. Jsem malinko vykoučovaný už, ale numerologický kouč na principu numerologie, to je zajímavý. A nedávno jsem tady měl kolegyni herečku, ta taky se zaobírá numerologií, ale tak jako v rámci své práce. A já, jestli tomu dobře rozumím, tak tam se vychází z těch čísel, které jsou daný vašim. Copak? Tam právě něco je. Jo? Jo. Tam jsou nějaký symbolický dárek? No. Aha. Mm-hmm. Tadyhle, jo. Mm-hmm. To je přesně, tady otevřte ten papír. Tak dobře. A ještě tam jeden dáreček dole, ten malinký symbolický, když jsme tady u těch symbolických dárků. Jo, tady se nosili dneska jen symboliky, no. Jo, tohle to pětka? Mm-hmm, vy jste pětka. Viděl to znám jste ze školy dobře. No. To byla moje známka. Jo. No, to je jediná, který jsem měl dostatek. A tadyhle, jo, to je takový moje jako rozčíslení, jo. A tohle vlastně dělám. Tak počkejte, no tak si to vysvětlíme, jo. Trošku. Tak ne, trošičku, ale. No, o to nejde moc podrobně, jo. No, to chce trochu víc času. Ne, tak dobře. Tak nahrubo. Takhle, není to nějaký malér. Není. Na něj, ne, abyste neřekla na konci, ne. Tady bohužel, a to už je příští týden. Ne, tak dobře, tak. Tak si představte, ono stačí vlastně jenom datum narození. Ano. A já vlastně dělám takovouhle tabulku. Ano. Je to netradiční tabulka. Jo. Mhm. A právě tam jsem napsala ty knihy všechny. A tady je vlastně všechno o vás. Já už teďka všechno vím. Ale jste z toho rozradostněna. A protože já nevím, co můžu říkat a co ne. Můžete říkat, co chcete. Myslíte. No to tady hned všechno vyvrátím. No tak vy tady napíšete 4, 3, 5, 2 a všechno víte? Ano. A tak co víte, hele? Tak řekněte, já vám řeknu pár takových krásných věcí, co tady vidím. Kde jsou hnusný, ukažte. Víte, vy máte třeba velký dar intuice. Víte jo, to? Vím. Víte? Vím. Protože vám se stačí podívat na člověka a už vlastně víte, jaký je. Ano, to je. Jsem měl i s váma. Ale já to vím, no. Jo. No. Uh-huh. A co ještě má? A ještě tady třeba máte takovou věc, což je velmi pozitivní, když se používá tou pozitivní stránkou, a to je vlastně mít oko na detail, že všechno chcete mít v pořádku, aby to všechno pasovalo, aby to všechno bylo tak, jak chcete vy. Ano. A vlastně je to pro vás důležité, aby byl všude pořádek. No takové. A všechno to pasovalo, jako jak to má být. Ano. Ale někdy tě můžete někoho obtěžovat. No borděláře, no. No právě, no. No a co je třeba ta dvojka tady až dole takhle? Ta dvojka tady, to je vlastně... Dožití. No to... To jsou roky dožití.
Já vám nechci říkat nic o téhle dvojce, já vám raději řeknu něco o osmičce tady nahoře. A proč nechcete říkat něco o té dvojce? Tak to si řekneme třeba potom. Pro, řekněte to. Ne, tak tohle třeba znamená, že... Fakt, mám? No, rozesmívá. No, mě to rozesmívá, protože to je takový, jakože já nemůžu číst jako dvojka samotná, takhle to, já vykládám vždycky příběh o tom člověkovi, protože vidíte, vy máte jednu dvojku tady, jednu dvojku tady, jednu dvojku tady a každá no. dvojka znamená něco jiného. Aha, dobře. Takže když vám řeknu jenom, co znamená tato dvojka, tak řekněte ten příběh těch dvojek. Šli tři dvojky do světa. No tak co jsou ty dvojky? Takže třeba tady tahle dvojka znamená... Ne, vy jste říkali... Ne, budeme mluvit tady o té nahoře. Ta znamená to, že jste moc hodnej. Jo, a tohle, že jsem kurva, ne? Ale opravdu, vy jste moc hodnej a pořád byste všechno dělal pro ostatní. A občas ano. na sebe zapomínáte. A to znamená právě tady ta dvojka, že odkládáte věci, co se týkají vás. A ta spodní dvojka? A ta spodní dvojka, vy pořád tam chcete. Dobře. Tak ta spodní dvojka, to zase znamená to, že jako pro vás na jedné straně hmota je velmi důležitá, ale zachraňuje vás intuice a váš cit. Takže jako někdo říká, že je na ty peníze, ale přitom on není jenom na ty peníze, protože je i citlivý a hodnej, altruist. Ale to je, jak kdybyste se mnou vyrůstala. No a teďko tohle to je co tady? Tohle je taková pyramida a tady vlastně se zase vidí, jak jste se narodil od malička, v čem jste vyrůstal. To bylo dopoledne, no. To je jako od malinka a vlastně je to až do včerejšku. Tady vlastně můžete vidět, že se nacházíte už na špičce vaší životní pyramidy. Ano, ano, to jsem. Dokonce to vypadá, že přetahuju. Tady je 2.11, čili to byla cílovka asi. To znamená, že jste měl velmi pestrý život jo. a od těch 40... To je hezký, že už mluvíme o tom, jako o minulost. To se mi líbí, jsem rád, že jste přišla, no. Protože víte co, ono, často si lidé myslí, že numerologie předvídá budoucnost, ale absolutně ne. Ale je možnost se podívat do minulosti a v tom je to velmi zajímavé, no. No tak to je hezký. A teďko, když vy na základě toho děláte coaching. Ano. Tak jak byste mě teďko koučovala? Víte, na čem bych určitě zapracovala? Jako no. na první věci, no. že nemáte odkládat věci, co se týkají vás a máte trošku víc myslet sám na sebe. A jak jste hodnej na ostatní? Tak abych byl hodnej na sebe. Ano. No, tak to zítra začnu. Se na všechny vyseru. To je jako první věc. No, prostě se na všechny vyseru. No. Ale vy to děláte dobře, ten coaching. Já. Ale třeba mě vůbec nenapadlo. A co ještě teda? Tak tohle máme jeden bod, co bych měl to ráno se tak, do toho pustím, no. Ano, a potom je tady ještě taková další věc. Tady jo. To je tam, co ta právě... Pomlčka. Ta pomlčka, co právě tam nemáte. A to znamená, že vy, jako když něco chcete, tak to neřeknete přímo, úplně na rovinu, ale trošičku tak jako... toho člověka k tomu jako dovedete nějakým jiným způsobem, než abyste to řekl na rovinu. No, ale vás to čeká moc, vás to, vlastně vám to bere mnoho energie. Tak to mám začít říkat na rovinu. Přímo. Jo. Prostě to říct a je to. Ale no to bych ale nemohl vás... dělat tenhle pořád možná. Já vím. Já vím. Je úplně rozdivočelá z toho. No. A ty pomlčky mě tam trošku znervozňují. To jsou buďte tam... v klidu. To, jo, nebo mě to přišlo, že to je jako, že tam nemám nic. Víte, vy zase někde něco nemáte a někde toho máte hodně. No tak hodně koulí, hodně trojek, no. No a tady pak máte, co je tohleto? Tohle je třeba zase, jsem se podívala aj na rok do detailů, každý 3 měsíce, co teďka prožíváte. Ona totiž, ta numerologie je velmi zajímavá, protože vy můžete vypočítat období, 9letku, rok, měsíc, týden, den, hodinu a dokonce minutu a dokonce i jít až do sekundy. Protože my jsme neustále... Do sekundy nějaký... je kravina, protože ona už je pryč mezi tím. Že? To je pravda, ale zase se to dá jako vypočítat. Kdy mám podepsat tu smlouvu, aby... Aha. Ale opravdu, to jo. funguje. A tohle jste se podívala na co? A tady jsem se dívala, že jste vlastně na tom vrcholu té pyramidy a máte úspěch a budete mít úspěch až do konce života. Jo, zrovna... čili ještě příští 2 měsíce. A tady je dvojka.
No a tohle zase je období roční. Ano. A to vám končí teďka vlastně v srpnu, jak budete mít narozeniny. A řešil jste trochu vztahy. Vztah sám se sebou a tak jako různě vztahy všude. No to, Já vím. No a tohle je co? Tohle jsou ty tři města. Dívejte, tady je třeba od 15.8. do 15.11., v jakém období jste se nacházel. Ale teďka, nyní jsme od 15.2. do 15.5. Jsem v osmičce. Jste v osmičce. A vy máte štěstí, protože jste v devítiletce osmičce a ve čtvrtletí osm. Takže úspěch, úspěch, úspěch. Ví se o vás. No asi to nechám ještě někým prokontrolovat. No, nezní to špatně. Tady jste, já děkuju vám tady za věnování. Mm-hmm. A vy jste vydala takovouhle knížku a ta je o tom, jo? Tři jsem vydala. A to znamená, že se to podle toho můžou lidi naučit? Ano. Jo, to je škoda, to přijdete o job. Nepřijdu. Ne, my se to nenaučíme. Já bych chtěla, aby se to právě naučilo co nejvíc lidí, aby si mohli sami sobě počítat. A jak jste se to naučila vy? Tak mě předala úplně základy, když jsem byla malá moje matka. A já jsem potom vlastně od 15 let se tomu věnuju. Jo. Uh-huh. No ale na to každý nestačí právě, protože to je řeč čísel, že jo? Víte, to je takový zvláštní. Někdo má dar, vy máte dar intuice a někdo má zase dar, že umí chodit krásně, pomalu být nejkrásnější žena na světě. Někdo zase má dar, že umí fotit a někdo má dar, že umí číst čísla. No já vím, ale tak oni ty čísla tady mají nějaký kontext vždycky, ne? Nebo... Mají. No a tady je popsaný v té knížce i úplný základ? Ano, já jsem tam popsala základ a vlastně jak je vnímám já. A vy se to můžete, jestli vás zajímá, jestli se to můžete naučit, můžete. Můžu, bo já to budu pak dělat jako za prachy. Minimálně u nás na vsi. Protože tam na mě nikdo mít nebude, jako. Víte, co nakouknete hnedka do každého ještě víc? Vy už máte tu intuici, máte to oko právě a... Ale vy to děláte, že jo, že jako ty lidi se na vás můžou obrátit a vy jim děláte vlastně takový coaching, ale je to svým způsobem trochu terapie, ne? Ano, je. Protože já vlastně dělám jakoby první tu konzultaci a potom se domlouváme na třeba tříměsíční, šestiměsíční, roční. A vy jim říkáte co? Třeba jim radíte, kdy mají podepsat smlouvu? Nebo... To je různé. Když se na mě obrátí nějaká firma nebo nějaký podnikatel... Ona vás obrátí i firma, jo? Ano. Opravdu? A opravdu. Od sportovců přes hvězdy, přes firmy, přes všichni. Jo. Tak každý něco řeší. Každý něco potřebuje. Tak já si představuju třeba firmu, co dělá letadla, jak říkají, kdy to máme zkusit s tím popoletět. Jako. A vy řeknete, vyvarujte se, úterka, nebo to spadne. Tak to třeba spíš s podnikatelema, když se mě ptají, jestli je to vhodný rok na investice, já se podívám a řeknu, nesahejte na peníze, odejte na rok na dovolenou. Mně jste se na hru na prachy nedívala. Dívala, ale jako právě, že jsem se dívala, je to v pořádku? Je to dobře, tak to je. To je jedna z těch prvních věcí, vždycky se ptají na prachy a na lásku. Tak to jsem rád, ne, tak to jsem rád, že máme v klidu tohle. Mm-hmm. No a vy, když jim radíte tyhle věci, tak i do vztahu jim poradíte? Ano, když se zeptají, tak ano. Já většinou jako se ptám, co pro vás můžu udělat. No dobře, a přijdu třeba s partnerkou novou a řeknu, tady je ona, narodila se tehdy a tehdy, a vy mě uděláte tohle. Ano. Ano. Kde mi řeknete všechno, i kdy zemře, jak to bude s prachama a tak. To když zemře, to ne. No tak plus minus, jo, ale... Ne, ale řeknete mi, jak je na tom s penězma ona... To vám můžu říct? No. Řeknete... Já vám můžu třeba říct, no. Jestli vás má ráda opravdu... A nebo třeba... jestli je to levárna. Přesně tak. No, tak to mám pro vás kšeft. Monika Benzabetová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.